Tak jo, po druhý. Já vás vítám u dnešního videa, bude to takový trošku výtvarný. Zůstal mě tady motor z jednoho skútra, nebo spíš válec. Jsem se rozhodl, že si z něj udělám držák na tužky. No, dílo máme dokonáno a zítra si ukážeme, jak to bude vypadat v akci na stole. Tak tady už vidíme výsledek mojí práce. Já myslím, že to je stylový stojánek takhle na stůl. Děkuji vám za zhlídnutí videa, budu rád, když budete odebírat můj kanál a časem tady budou určitě i nějaký živý vstupy. Ještě jednou děkuji, mějte se hezky.